Víš, který den je ve fotbale tím nejpřekvapivějším? Je to den, kdy japonská fotbalová reprezentace porazila mocnou německou fotbalovou reprezentaci, šokovala tím celý svět a odstartovala dlouhou sérii bez porážky. A víš co? Budovali to víc než 20 let. Japonsko úplně přepracovalo svůj systém výchovy mládeže a zaměřilo se na technickou kvalitu, rychlé rozhodování a herní inteligenci v těsných prostorech místo fyzických parametrů. Zároveň začalo víc japonských hráčů odcházet už v mladém věku do Evropy, hlavně do soutěží jako Bundesliga, Premier League a La Liga. Díky tomu si mnohem rychleji zvykli na zápasy ve vysokém tempu, vypjaté situace pod tlakem a moderní taktické systémy. Výsledkem je, že reprezentace dnes hraje proti evropské elitě bez strachu, s novou generací sebevědomých a disciplinovaných hráčů. Nespoléhají na individuální superhvězdy, ale na dokonale sladěný systém, ve kterém každý hráč přesně chápe svou roli. K tomu všemu se navíc J-League stala